Ahoj lidi, v tomto videu si vysvětlíme vlastnosti posloupnosti. Jdeme na to. Při vysvětlování vlastností posloupností se odpíchneme od toho, co známe od funkcí. Tam jsme těch vlastností znali celkem dost. Byla to sudozlichost, prostost, periodicita, byla tam pak omezenost a to, jestli funkce je rostoucí nebo klesající. Říkali jsme tomu monotónnost. U posloupností dost těchto vlastností tak nějak ztrácí význam a řeší se tu pouze dvě. A to je monotónnost, tedy kdy ta posloupnost roste, klesá, a potom taky omezenost. Budeme si ty vlastnosti definovat na nějaké obecné posloupnosti AN, která je nekonečná. Kdy je posloupnost rostoucí? Posloupnost je rostoucí tehdy, pokud čím více jdeme doprava na ose N, tím větší hodnoty ty členy posloupnosti nabývají. Kdybych to chtěl zapsat nějakým matematickým výrokem, tak posloupnost je rostoucí právě tehdy, když pro každé M a N z přirozených čísel, což je jakoby definiční obor této posloupnosti, platí, že pokud je M vyšší než N, tak je i hodnota toho M tého člene větší než hodnota N tého člene. Co to znamená? To M a N jsou hodnoty těch indexů, respektive pořadí těch členů posloupností. Tento výrok mi říká, že když si vemu nějaké pořadí, třeba šestku, a vemu si k tomu čtyřku, tedy šestý a čtvrtý člen, tak pokud je šestka větší než čtyřka, což v tomto případě je, tak by i šestý člen měl být větší než čtvrtý člen, což tady máme. No a pokud toto platí obecně pro všechny členy v té posloupnosti, tak můžeme říct, že ta posloupnost je rostoucí. Tak, tohle to smáznem. No a pokud bych chtěl být trochu méně tvrdý a nechtěl bych mít tu posloupnost rostoucí, ale aspoň neklesající, tak mi v té definici stačí udělat jedna malá změna oproti definici pro rostoucí posloupnost. A to je, že tady dodám rovná se. Co se v tu chvíli stalo? V tu chvíli jsem řekl, že já chci, aby každý následující člen v té posloupnosti byl větší nebo aspoň roven než ten předešlý. Já si tady domaluju ještě dva členy, tak si můžu všimnout, že tato posloupnost už nesplňuje definici rostoucí posloupnosti. Protože tu mám sedmý a šestý člen, ale už neplatí toto tvrzení. Hodnota sedmého člene je 3 a to není větší než 3. Takže tato posloupnost už není rostoucí díky těmto dvěma členům, ale je neklesající, protože ať si vyberu jakýkoliv člen, tak je vždy větší nebo roven než jakýkoliv předchozí. Teď si zkusíme zapsat definici klesající posloupnosti a pro ní jsem si tady nakreslil začátek nějaké nekonečné posloupnosti prvních pár členů. Tato posloupnost by tímto trendem klesala dále dolů. No a posloupnost je klesající tehdy, pokud když si vyberu dva členy, MT a NT, no a když to Mko je větší než N, tedy je na té ose N jakoby víc vpravo, tak hodnoty toho členu jsou menší. Vysvětlíme si to opět na příkladu. Můžeme si vzít čtvrtý a první člen. Vidíme, že čtyřka je větší než jednička, jsme na ose N více vpravo. Ale hodnoty těch členů, které přísluší tomuto pořadí, mají opačné znaménko nerovnosti. Čtvrtý člen je 0 a první člen je 3. Toto platí obecně pro jakékoliv dva členy, které bych si na této posloupnosti vybral. Takže proto je tato posloupnost klesající. Jinými slovy, čím více jdeme doprava na ose N, tím menší hodnoty členů dostáváme. No a nerostoucí posloupnost dostaneme stejným figlem, jaký jsme použili tady u rostoucí a neklesající posloupnosti. Z logiky věci nerostoucí posloupnost je taková, kdy čím více jdu doprava na ose N, tak buď ty členy jsou nižší a nižší, nebo aspoň nerostou, tedy jsou stejně velké. Tím pádem tady musím dodat znaménko rovná se.
Je to stejné jako v předchozím příkladě. Dáme si tady ještě další dva členy a ta posloupnost by potom dále klesala. O této posloupnosti teď nemůžu říct, že je klesající, protože je tu určitá oblast, nebo jsou tu nějaké členy, u kterých neplatí to, že čím je člen dále v té posloupnosti, tím je nižší. Zde platí, že 5., 6. a 7. člen mají stejnou hodnotu. Proto tato posloupnost není klesající, ale jen nerostoucí. Nikde tady neroste. Poslední varianta, která nám popisuje trend posloupnosti, je situace, kdy je posloupnost konstantní. Tu si dokážeme celkem snadno představit. Ať už si vyberu jakékoliv dva členy z té posloupnosti, tak jejich hodnoty budou stejné. Jinými slovy, všechny členy té posloupnosti mají stejnou hodnotu. Teď už můžeme nechat vlastnosti, které se zabývají trendem té posloupnosti, a podíváme se na omezenost. Tu známe už z funkcí a její definice zde bude velmi podobná. Posloupnost je zdola omezená tehdy, pokud najdu takové číslo, pro které platí, že všechny členy té posloupnosti jsou vyšší než to číslo. Když to vztáhnu na náš konkrétní příklad, tak třeba ta fialová posloupnost, kdyby takto pokračovala potom dál někde do kladných hodnot, tak já tu můžu najít -3, jo, tady tuto hodnotu, a vím, že všechny členy té fialové posloupnosti jsou vyšší než -3. Definice zhora omezené posloupnosti je podobná. Tam potřebuju najít nějaké číslo, pro které můžu říct, že všechny členy té posloupnosti jsou menší než to dané číslo. Vezměme tedy tu zelenou posloupnost a já tady vidím celkem jasně, že když si vemu 4, tak všechny členy té zelené posloupnosti, která by hypoteticky pokračovala dolů tímto trendem, tak všechny ty členy jsou menší než toto číslo. Tím pádem tato posloupnost je omezená zhora. Nakonec zde máme ještě omezenou posloupnost. Ta se dá taky popsat nějakým takovýmto matematickým tvrzením, ale stejně jako u funkcí to bude nejjednodušší asi popsat, že posloupnost je omezená tehdy, když je zdola i zhora omezená zároveň. Vidíme to třeba tady u této červené konstantní posloupnosti, kdy já jsem schopný najít nějaké číslo, třeba 3, pro které platí, že ty členy jsou nižší než toto číslo a zároveň jsem schopný najít číslo třeba -2 a zde platí, že všechny členy této posloupnosti jsou vyšší než toto číslo. Takže tato posloupnost je omezená zdola i zhora zároveň, tím pádem o ní můžu prohlásit, že je omezená. Vlastnosti posloupností jsme si tedy zhruba prolítli. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit na slyšenou v dalším videu. Díky za shlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ příklady na posloupnosti procvičit ještě více, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní si velmi dobře procvičíš různé převody mezi zadáními posloupností, úlohy na aritmetickou a geometrickou posloupnost a taky limity posloupností. Měj se!